Dneska mám pro vás Eni, která žije nedaleko místa, říká zhruba 20 mil od místa, kde se stal naposled teroristický trestný čin, to znamená kousek od Stredamu, což je na zhruba jihu Londýna. A nejzvláštnější nebo nejhorší na tom asi je, že tentokrát to nebylo přímo v srdci Londýna. Celá ulice se vlastně uzavřela, protože ten dotyčný měl na sobě vestu, jakoby falešnou vestu sebevražedných atentátníků, tedy jakože jí má z bomby, a běhal a pobodal zhruba 3 lidi. Zatím to všichni přežili. To, že tenhle ten atentátník byl vlastně už trestaný, to je 20-letý kluk s Harrow je severozápadní Londýn. Tenhle ten člověk byl 3 roky a 4 měsíce zavřený ve vězení za teroristické kriminální činy. Lidi se opravdu ptají, to už jako to není první, ten naposled vlastně ten, co útočil na London Bridge, jak ho zapíchl ten kuchař tím klem z toho, co to je za zvíře, ta ryba, tak a odzbrojil ten polský Polák vlastně a tak dál, tak vlastně to taky už byl trestaný nějaký jako recidivista, který byl už měl by být jako hlídaný, byl v tom centru pro ty recidivisty a tak. Tady teda Annie a plus ještě Nicole, která je ze severu Anglie a přijela protestovat, nebo respektive přijela tentokrát, vždycky přijížděla protestovat a teď přijela slavit kolem Brexitu. Takže obě dámy vlastně mi k tomu poskytly takové interview, co si o tom myslí. Mám obavy, o všem, že mám obavy. Byla jsem pryč na víkend a když jsem se vrátila, tak bylo zrovna právě ty 2 hodiny odpoledne, což byl přesně ten čas, kdy se to stalo. A shledávám opravdu neuvěřitelným, že minimálně 40 policistů mělo hlídat tohohle člověka, tohohle teroristu, a nechali ho prostě jít ven a udělat tohleto. No, předpokládám, že když 40 policistů, policejních důstojníků na něj mělo dávat pozor, tak by měli být rychlejší než rychlí, aby se tohle vůbec nestalo. Něco bylo špatně. Protože já žiju v Streatamu a nakupovala jsem tam mnoho, 40 let tam žiju. A není to zrovna zas až tak velké místo. Tak normální, prostě ty hlavní ulice. Tam, kde se to stalo. Je to prostě normální ulice. Kam chodí lidé nakupovat a tak. A i když policisté jim potom velice rychle šli říct těm lidem, aby šli pryč a tak, tak stejně prostě tohle se takhle stát nemělo. Evidentně není asi dobrý je pouštět z vězení. Je tady strašně moc násilí, vždycky jdou někoho pobodat. A navíc tam stejně nebylo moc policistů, jak dokazují kamery, ze kterých jsme pak viděli záběry. 40 policistů, tolik prostě jich tam, jakože bych tam tolik bylo vidět, tolik tam prostě nebylo, možná 5 maximálně. A tady jsou opravdu otázky, které je nutné zodpovědět. Budeme-li upřímní, už jenom kvůli těm lidem. Vlastně neustále riskují se životy lidí. Ale ten nápad Eni, ten prostě měli bychom je poslat zpátky domů. Do těch jejich zemí, ty teroristy zpátky. Nemáme peníze na to, aby jsme jim věznili. Protože proč jsme měli platit za jejich vězení, za jejich pobyt ve vězení? Měli by být posláni zpátky domů. Já se necítím nikde bezpečně. Tady jsou prostě všude teroristi teďko. Nemyslím si, že někde je teďko bezpečno, jako i v Británii celkově nejen v Londýně. A na neštěstí, co se týče teroristů, tak je to o jejich náboženství. Oni prostě nenávidí Západ. My jsme prostě jejich cíle, kdekoliv jsme. Oni prostě nenávidí v to, co my naše náboženství, v co my věříme. A nemyslím si, že se to změní.
a že je dáme do vězení a že jim vymejeme mozek, aby mysleli normálně. To nemůžeš. To už bylo vlastně ukázáno i u toho muže, který útočil na poslední teroristickým útoku v London Bridge. No, ten byl v tom rehabilitačním programu, že jo. Nemůže si vzpomenout na jeho jméno. A to ho prostě nijak nezrehabilitovali. A ten prostě zabil nevěřící v islámu, protože on věří v islám. To není jenom špatný, ten problém je, že oni jsou prostě takhle, oni jsou takhle zmanipulovaní už od malička. Je to jejich kultura a to, co dělají. A my nemůžeme tyhle lidi, to nám veme strašně moc času, vymejt jim zpátky mozek. Vymejt jim mozek a nikdy se to neudělá. No a já myslím si, že to je prostě plejtvání penězi a že když by v tom vláda pokračovala, přesně tak, je to prostě plejtvání penězi a měli by se vrátit zpátky domů do svých zemí. My si to nemůžeme nechat. Ne, my je to nechceme. Není to tu pak bezpečný. Pošleme je zpátky.